Co se mi daří v klidu? No a v práci? Já teď o tom asi nechci mluvit o té práci. Je, Miňáčku, a tak děje se něco? Že co? Děje se něco? Ne, nic se neděje, nic. Nepotřebuješ pomoc s tím bytem? Ne, nepotřebuji. Tak my bychom ti pomohli, kdybych od tebou měli. Jo, jasně no. Ale víš, co mi teďka nějak blbne mikrofon, tak že bych ti zavolal později, může být? No, ale určitě se nám se stýská po tobě. Jo. No, tak měj se hezky a odvíte. Tak čau. Tak ahoj, ahoj. Čau, Míšo. Čau, Segra. Jak se máš? Já jsem ráda, že jsi ozval konečně. Jo, tak bylo na čase, no. Už jsem potřeboval si s někým popovídat. Že s někým normálním. No, trochu tak v práci je to takové, víš co, ti jsou docela zahleděný do těch počítačů a nedá si s nima pořádně nic jako probrat. A navíc nová práce, tak to je takové jako... No, to vždycky ten začátek, ale potom to bude dobrý. No, já doufám, tyjo, jakože asi bych to nevydržel takhle dlouho, se přiznám. No. Určitě, jak je teďka ta korona, člověk se nedostane nikam jinam prostě a jenom práce a domů, no, je to... No a to jsem ti chtěl říct, že se teďka chystáme na výlet, akorát, jakože s Aneškou, víš, se chystáme na výlet, ale vůbec nevím, jak to bude, protože jak jsou teďka ty opatření a všechno, tak kdo ví, jestli se někam dostaneme, jako. A to mi říkáš, protože mě chceš vzít sebou, nebo Ne, to říkám spíš, abys nám jako trošku záviděla, ale jakože byla ráda zároveň, jako takhle. Ne, jak jo. A tak nechcete spíš třeba si udělat jenom jednodenní výlet, že byste šli třeba na Lysou nebo někde?
Jako je to možnost, ale my jsme si právě říkali, že by to bylo na delší dobu, no. Třeba jako třeba víkend nebo tak, víš. Jo. Hej, ale víš co? Hej, my spolu dlouho nemáme žádnou fotku. Hej, to máš pravdu. A já jsem na tom bytě, víš, a já bych si tady chtěl něco jako vylepit nebo něco a já prostě nic takového nemám. Ale teďka si těžko dáme fotku, že osobně. Ale, můžeme si dát fotku aspoň jako print screen. Hej, to je super nápad. Hej, to... Aspoň si tak, jak no. Přesí technologie, mě by to vůbec nenapadlo. I tak pojďme. Jo, počkej. Já se upravím. Já to na... Přičistíš si to? Směv.
To bylo, že? Jo, dívej na něj, dívej na něj, tyjo. To je ten, dívej na ten grcký, dívej na to. A ten ksicht, kámo, jak to bude dělat, tu peček. Michale. Hej, co je? Ty vole. Hej, co je s ním? Zavolte mi to sanitku. Tyva, nic není, ty vole, jsem na to. To bylo, že? Jo, dívej na něj. Se blbě, teďka jsem, no, včera mě vyhodili z práce kvůli takové blbosti prostě a... Prostě, no, byla tam nějaká akce a prostě něco tam nepovedlo a pak to prostě všichni jako šéf to zhodil na mě a pak byl na mě naštvaný. A že se mu nelíbilo prostě další věci, já nevím. Tak... No a tak co? No, nevím právě, teďka... S
tím bytem teďka, když nemám tu práci, tak nevím, co teďka budu dělat. V podstatě jsem jako počítal, že budu mít peníze na to teďka, nevím, co s tím. A předtím ještě prostě jsme jako s klukama prostě jako dělali blbosti a kluci natočili prostě takové video a teďka prostě po internetu a je to blbé. No, jako je to i to blbé, no tak musíš něco s tím dělat, no tak co s tou prací? Dal jsi nějaký životopis, hledáš něco? No, já se jako podívám na to, jak jsem se předtím díval, jak jsem hledal tuhle práci, že jestli jsou jako nějaké jiné nabídky a uvidím, no. No určitě, hlavně jsi s rukama v píně, to je nejhorší. No, ale prostě my jsme byli s těma klukama kvůli toho, protože prostě Aneška se mnou rozešla. A prostě mi řekla, že už to dám nezvládá a že už prostě na to nemá. A proto jsem prostě s těma klukama jako šel ven, že jako že se z toho prostě jako zpamatuju a pak bylo to video a včera jsem volal Anešce a ona mi to nebrala. No to se nedivím jako no, tak. Tak ji musíš dát asi čas no, než to nějak si přebere, zpracuje. Něco pěkného jí napíš do SMSky a musíš počkat, no, jestli si jí zra... Nějak vypadalo, že? No, jsi tam? Jo, jsem tady. Já asi, jo, asi něco napíšu, vidím, ale nevím, jestli to ještě půjde a tak. Půjde to, neboj se nic. Pojď se Stase na kafe, proberem, co se dá dělat. Hlavně se omluvá Nešce. Jo, já si ji omluvím. A kdy se můžu stavit? No tak zítra přijď, odpoledne po práci, no. Když nemáš práci ty. No tak odpoledne se stav. Mhm, tak. Tak já se stavím. No, proto já to taťkovi řeknu, co a jak. A ať se uklidní a něco vymyslíme. Jo. Tak díky. Tak jo, já... mám tě rád. Jo, já tebe taky. Tak. Čau. A těším se na tebe, ahoj.